Policie České odpoledne, vítám nejenom vás všechny, tady, dámy a pánové, vážení hosté, tady v našich ateliérech, ale vítám samozřejmě i naše televizní diváky, zdravíme do obýváku, do kuchyň, tam, kde se na nás v tuhle chvíli díváte. Jak už jsem říkal, vítejte na velkolepé, nejenom taneční, ale i zábavné show, která letos nese název Klapka, prosím. Get the money. With the horse beat on the floor, never waiting at the door. You know that ain't
nich léto žádná zima. Holky vztahy ty chodí odkrytý, hrajou dlouho mraci ty, tak roku na hru a chodíme, jo. Tahy ťahy, vztahy ťahy a zpátky mají mám osobní stany. A ještě jednou mezi nám musí dělaj pokusy, jsou si pusy o pusy. Já chci žít na tady ty, já chci žít na tady ty. Tak ruku nahoru jako na tady ty, děláme kroužky v zápěstí, doby povrtíme zadečkem a teď pozor, točíme se kolem dokola, abychom ty své zadečky všem ukázali. Jak je máme hezký holky, co? Okno v přízemí je zavřené i dnes a sklá. Máme hudě, že to kolem zůstává.